Protože já jsem ty písničky už slyšela mnohokrát, protože jsem je na tom albu sestavoval, jak budou za sebou, takže jsem je slyšel třeba 30krát jako dohromady. Tak vám řeknu jako úplně upřímně, je to takový hezký zralý album, který když si poslechnete, tak vám to udělá radost. A víte, co na tom hezký? Že vás to vlastně nepřekvapí. Že to prostě jsou normální hezký písničky, který hezky Luděk naspíval. Je to zvláštní, že on má takový hlas, který vlastně je, já bych vám to řekl, takový jako naléhavý, a vy to chcete doposlechnout. To u nás momentálně moc není, nenosí se to vůbec. Většinou ty lidi zpívají tak jako, že bych řekl podivně, mají ty dlouhé noty s krátkými samohláskami nebo souhláskami, což vlastně je takový jako podivný, ale na druhou stranu, ať si každý dělá, co chce. Tohle je album, který vás vrátí trošku zpátky ve vašem životě a ukáže vám něco, co byste mohli mít rádi i do budoucna. Tak, Roman to dokázal, teď mu dáme mikrofon, kde budeme mluvit, my jsme mluvili do osvědče. Ahoj všichni, ahoj kamarádi. Já bych v prvé řadě chtěl vyjádřit vlastně, ale opravdu upřímně můj obdiv. Protože i když jsou strast, Šárko. Ne, jako dobrý, protože jako pustit se do svého debutového alba v našem věku, to je prostě úplně obdivuhodné a vlastně ti závidím tu energii a tu touhu potom, protože jak asi to tady všichni známe z té naší branže, jak stárneme, tak té touhy ubývá a málo co nás natolik vzruší, abychom to dotáhli do konce, já myslím na kvůli uměleckém samozřejmě, takže to ti závidím a přeju ti, aby prostě to dělalo, jo, teď to víme, jak to je s písničkama, písničky hlavně musí dělat radost, a aby každý, kdo si je poslechne, je měl někdy spojený třeba s nějakou krásnou událostí, jak to bývá třeba o pomalých věcí. Počkej, tak. Tát, možná, Slunce jde k nám, slunce jde k nám, já.